Takže čus, já jsem Crash a vítám vás u dalšího videa a tentokrát to bude video z Mafie jedničky. Je to teda sice jednička, ale furt je to Mafie a docela dobrá. Mě to teda oficiálně jakože baví, i když to je jednička. A doufám, že vám to teda moc nevadí a bude vás to bavit. A jinak začínám úplně od znova. Teďkom tady momentálně ujíždíme nějakým gangstrům. Co za zarama. Teda momentálně ujíždíme nějakým ten gangstrům teda. Jak jsem říkal teda, začíná úplně od začátku, takže tento díl bude zaměřený na tu taxi jízdu. Fuck. Tak zdrháme. Začátku trošku faily, no, zatím. Pak asi jsou. Kdyby už? Posrali jsme to, kurňa. Nevadí, rozjedu to teda znova, snad to udělám trošku rychleji už. Zatím je nevidím ani na mapě. Už bychom se jim mohli ztratit za chvilku jako. Tak, super. Tak já jdem k Salierovi. Jeho baru teda. Mně. Tak, super. Ale jak to tady musí, nějak to tady musíme ale vzít. Jo, takhle nějak to můžu vzít, tak. Jo, dobrý. Ale měl bych si teda pohnout. Sakra.
Omlouvám se, že teďka nic nemluvím, ale trošku se soustředím, abych zase nenaboural a abych to nemusel jezdit zase znova. Snad se to tady dostanu nějak. Ježiš, to zase musím zpátky jet. To je tady stejně nedostanu. To si děláte srandu, ne? Tady? Jo, tady. Super. U ní. Jo, dobrý. Čas ještě je, takže v pohodě. A už tam vidím Salieriho bar, takže tam za chvilku budem. Jak to vezmeme teď, ale... Takhle. Musíme to vzít tady. Bože, jediná lampa, co tu je, a já do ní narazím. Tak to je super. Bože, já to tak failím, tyjo, že to není až možné. Ne, ještě ten most je zas nahoře. Bože, pojď už dolů. Tak, super. Už tam skoro jsme. Zas musím jít zpátky pod tím mostem, bože. Nebo to fiknu tady. Tak, už tady jsme. Tak, jsme tady. Ach, to načítání. Jinak teda budu rád za jakékoliv sdílení, za jakoukoliv podporu, hlavně za odběr, za like, hlavně za to sdílení. Ať se tady pozbíráme co nejvíc. A chtěl bych se vám hlavně omluvit za to, že nevyšel ten speciál za těch 500 odběratelů, co jsem plánoval tak. Ale jako mrzí mě to fakt. Takže teďka přemýšlím, jaký speciál bych rychle nějak dodělal za těch 500 odběratelů. Jestli máte nějaký dobrý nápad, co se dá jakože...
Takže ja si zaplatím pokutu. To sú žebráci, hej, ti policajti. Ty vole. Mrčeka mi tam host v tom... Jo, dík za neviditelnou pokutu, super, tyjo, super. Jestli to nestihnu. Jestli to nestihnu, tak mě mě trefí šlak. Tak, sorry, sorry, omlouvám se. Ale omlouvám se, ne, je, klikl na jedno tlačítko, takže se mi to nějak prostě blblo, jo, takže se vám za to omlouvám, hoší. Ty vole, moje země je jumper jak svině, ej. Že já se zahazu s taxíkám, co tady můžu mé fičet tady za vody, jo. Je, ty staříku. Takže to se to dá projet. Dá, ne? Super. Tak, jsme se... Co furt řveš? No je ty jsi na facku. To je blbec. Já ještě jeden, no, dobře. Tak odvezeme ještě toho jednoho a nějak už to pomalu ukončím, ať to zase není na půl hodiny. Bát, projdu červenou. Nevím, jak jinak bych to asi projel, tady tu má to zkusím. To je blbec, smyka jsem dostal, stůj! To prdele! No takže, to dobré, no. Takže, já to asi ukončím, co? Taky menší fail na závěr. Takže aspoň se můžete zasmát ve videu. Já se s váma teda loučím a čus u dalšího videa.